hýbe, bereme však na sebe podobu zajíce, žirafy či krabice. To je pěkná směsice. Může být i rohože, a to všechno protože vlastníme nakrátko utržené sluchátko. Taky jedno zvířátko. Jednou po vyučování řekla soudružka učitelka: tak, děti, zítra si přinesete korunu 50, půjdeme do zoologické zahrady, víte, že jsem vám to slíbila. A děti byly samozřejmě ohromně rády, že uvidí klokany a opice, ale Šebestová řekla: no jo, prosím, ale co Kropáček? On má přece angínu, to s náma nepůjde, nebo co? A soudružka učitelka pokrčila ramen: to víš, Šebestová, angína je ošemetná věc, lidskému organismu to trvá nejmíň týden, než zvítězí nad zákeřnými bacily. Kropáček musí ležet, to se nedá nic dělat, musíme jít bez něho. Ale když Mach s Šebestovou šli ze školy domů a viděli chudáka Kropáčka, jak smutně kouká za oknem, bylo jim ho strašně líto a Šebestová řekla: no jo, lidskému organismu to trvá týden, než zvítězí nad bacily, jenomže my s nima budeme hotovi za 5 minut. A Mach řekl: to se ví, na co máme sluchátko. Pane, Kropáček bude koukat. A hned po obědě se vybavili zbraněmi. Mach si vzal kladívko a velikánskou vidličku, co se s ní píchá do kachny, když se peče, a Šebestová vzala kýbl s rejžákem a samozřejmě Jonatána a šli ke Kropáčkovu na návštěvu. Jenomže Kropáček zrovna spal a paní Kropáčková řekla: jen tiše, děti, spánek, jak známo, posiluje. A Mach řekl: kde pak, my ho nevzbudíme, my počkáme, jenom se s náma nezdržujte. A sotva paní Kropáčková zavřela dveře, řekl do sluchátka: my bychom chtěli být, prosím, tak malincí, aby jsme mohli bojovat s bacily našeho spolužáka Kropáčka Josefa. A ze sluchátka se ozvalo: jenom dejte pozor, bacily jsou, jak známo, zákeřní. A Mach, Šebestová a Jonatán byli najednou úplně malincí, no menší než tečka na konci věty, a tak vlezli Kropáčkovi do pusy a jak tam vlezli, viděli úplně bílý jazyk a ohromné červené mandle, celé okousané od těch zákeřních bacilů, kteří na Macha a Šebestovou vrčeli a cenili zuby, a Mach je začal bez říkání mlátit po hlavě kladívkem a Šebestová je píchala tou velikánskou vidličkou, kam se dalo, a Jonatán se do nich pustil zubama, až z těch bacilů lítaly chluby. Ale nemyslete si, že to bylo jenom tak. Bacily jsou strašně zákeřní, to byste teprve koukali. Vůbec nemají smysl pro čestný boj. Ale Šebestová křičela: to nic, já to potom zašiju, teď bojuj. A Mach se pral jako tygr a Jonatán řádil jako lev. Kousal a štěkal a škrábal, bylo to strašné. Kropáček se probudil, byl z toho celý vedle, co se mu to děje v krku, a tak volá: mami, mě to v tom krku škrábe víc než včera. Paní Kropáčková spráskla ruce: no to nám ještě scházelo, a volala okresní ústav národního zdraví. A pan doktor řekl: hned jsem tam, uvařte mu zatím čaj s citrónem. Jenomže tohle se nemělo stát, protože jak se Kropáček napil, Mach s Šebestovou a Jonatánem byli v tu ránu mokří jako myši. Všichni 3 se drželi Kropáčkových mandlí, což nebylo pravda tak jednoduché, protože mandle nemají doposud žádná držátka. Všichni 3 se drželi jen tak, jenomže paní Kropáčková řekla: napij se pořádně, takové nějaké cucání, to nemá cenu. Kropáček se napil pořádně a to byl konec. Mach, Šebestová a Jonatán byli najednouti tam, jeli dolů jako po tobogánu, no byla to hrůza, a najednou byli v takové velikánské jeskyni, všude nějaké bílé ledovce, a Šebestová povídá: hele Machu,
kde to jsme? To jsou snad ledovce nebo co? Ale Mach povídá, ty seš taky ledovec, to je přece rohlík s máslem, co měl Kropáček snídani, vylez si na to. A tak si všichni vylezli na ten kousek rohlíku s máslem a Mach povídá, Šebestová, vidíš ty bacily? A Šebestová kouká, vidí, že všude kolem plave moře bacilů. Bylo jasné, že je po nich. A bodejť by nebylo. Když bacíte bacila kladívkem, tak je s ním samozřejmě amen. A Šebestová povídá, no jo, z bacil je amen, jenomže s námi taky. Odtud se přeci jen tak nedostanem. Jenomže Mach řekl Šebestová, hele, moc mě neštvi. Mužský si vždycky musí vědět rady. Máme sebou Jonatána, koukni se. A Šebestová koukala, protože Mach si fakticky vždycky věděl rady, takže než by řekl švec, bylo jasné, že jsme z maléru venku. A jak tak šplhali, povídá Mach, člověče, Šebestová, kdy máš ten kýbel s rejžákem, ten budeme ještě potřebovat. A Šebestová povídá, víš co, Machu, ženský starosti přenech laskavě zase mě, jo? No, a když přišel pan doktor a Kropáček udělal tak pan doktor povídá, no ne, to jsem blázen, paní Kropáčková, já bych neřekl, že je to horší než včera, já bych řekl, že je to mnohem lepší než včera, no schválně se prosím koukněte, po bacilech ani památky, i ten jazyk už je, tak řekl bych růžovější. A byla to pravda? Protože Šebestová právě držela Kropáčkův jazyk rejžákem, až byl pěkně červený a Mach volal tak, hotovo, hotovo a vytáhl z kapsy sluchátko a najednou paní Kropáčková kouká a Kropáček kouká a pan doktor kouká, u postele stojí Mach, Šebestová s Jonatánem a říkají, tak Kropáčku, člověče, co tady ležíš, jako Lazar, angínou s angínou je konec, jsi zdrav jako ryba, vylez z té postele, ale honem. Pan doktor povídá, to je fakt. Ty děti mají úplnou pravdu, je to neuvěřitelné. A Kropáček vlít z postele a křičel, takže zítra můžu do zoologické zahrady, nachlokané opice, tralala, tralala. A tančil po pokoji jako šílenec. A Mach s Šebestovou měli radost, že se jim to povedlo.